No, já. To mi zapadne. Co máš položit, jo? Ne, Ahoj. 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 Ty si tam dáš nejdřív ruku a potom ahoj. Počkej, to chci přiblížit. Úplně. Denis se přiblížit. Není Denis. Už se směje, ne? Už se jak úplně nasranej. Už je nasranej. Už valí oči. Ano. Tak to je dobře, ne, když si hrajou. Tak papa. Je, však s tebou. počkej, jenom mi to Terka posílá.